No tak vlastně my tady vlastně s mojí mámou v tom bytě žijeme od jak tě živá, že jo. Vlastně od té doby, co se máma narodila, tak už tam jsme. Ty lidi kolem nás, jo. Ještě třeba zazpomínám, úplně nevím, kdo tam všechno bydlí, ale pod náma, co jsou, nad náma, tyhle ty všecky, co tam, jo, jsou bezvadný lidi, vždycky se k nám zachovali krásně, jo, chodí k nám. Ten barák žije, to je celý svět je ten dům prostě, protože tam chodí třeba i ty kluci z té Afriky, že jo. Se jich teda trochu bojem, jo, tam když se zhasne, jak jdou ty vlastně bílý zuby těch kluků jako tou tmou a klapou, že jo, tak já se třeba občas leknu, ale vím, že jsou z baráku, takže nemám strach tam bydlet. Když jsem tam já, máma teda.